Vážení diváci, z DVTV opět jedeme za vámi. Celkem osmkrát se uvidíme v osmi městech České republiky. A začínáme už 30. srpna v Hradci Králové v kině Biocentral. Těšíme se, že přijdete i vy. Vstupenky najdete jednak na goout.net a jestli ještě nejste členy DVTV Extra, tak také na www.dvtv.cz. Tam máme vstupenku právě našou v Hradci jen za korunu kročnímu členství. Tak se moc těšíme v Hradci Králové.